Čus, já jsem poslední tomu jsou dnešního vyrazili Heroes Angels. Dneska to bude na amerického pilota. Protože dělám opět video na amerického pilota, když už jsem měla video na německého, no, protože prostě už je to docela dlouhou dobu a chtěl bych si to prostě zopakovat, takže přeci jenom ty moje video byly jenom takový trošičku se zeplnějším komentářem, tak třeba ať se na to někdo teďka může podívat zase znova lepší, nebo jak bych to vysvětlil. Nic. Já teda mám teda pilota teďka jenom pouze na třetí hodnosti. Nemám koupený k němu nic, každopádně chci si koupit tady tu ten nastavitelný klíč. A potom si ještě plánuji koupit takovýhle to, tato tu ten Curtis P40 Warhawk, protože severský P35A je úplně na hovno, ale zase, protože bych si měl už potom koupit rovnou Lightning, že bych se ani měl počkat. No jo, jenže já jsem takový klipl, že mi se to z té bitvy nevrátí, že jo, chápete. Prostě lighting, údržba lightingu stojí docela dost a já jsem prostě takový vocas, který to prostě nedokáže jakoby dostat zpátky. Čas mám profit, nebo třeba si vydělám z bitvy 10 000, ale opravdu lightingu stojí 20, chápete, takže prostě to mě se nevrátí a já prostě tam hrozně prostě prodělám, takže pro mě je lepší si koupit tu P40. Potom tady jsou samozřejmě odznaky, ty ani nevím, proč nemám, takže si asi tady dáme a že nemám tady bombardování. A chybí mi málo, kdybychom v tom videu mohli dát, abych tady měl toto bombardování. Potom bych měl lepší. Stříbrná, a jo, dobrý. Tak to jde. O 15 rychlejší, tak furt je to rychlejší zase. Tak to jo, ale prozatím bych si možná dal. No, demikání letadel, protistřepinová vesta, ty vole, co si mám dál, jo? Asi volný pád, přece jenom. Asi, dobrý. Takže dal jsem si ten volný pád a potom si, když tak sem dáme ten odznak tady toho bombardování. Jinak tady samozřejmě za pilota můžete mít jenom takový pistole, Thompsona, Grace Gunu, to jsou jenom takový samopaly, jinak postavím se taková pistolky, granáty za pilota, prostě to je hovadina, to nemá smysl se to kupovat a potom nějaký boje na blízko. Jako defaultní máte lopatku, i když ji nemáte ukázanou a měl bych si ji koupit, ale já jakoby mám potom, co když tak spadneme na zem, takže si když tak ukážeme. Potom tady si kupovat nastavitelný klíč, ten je dobrý, protože si potom samozřejmě opravit na tohle, jak logické. A potom lékárničku, no, možná, ale já bych si asi osobně nekoupila daleko hled a prošu medika už vůbec ne, jo. No nic, já tady na to tuhle toho Curtise a jdeme na to, jdeme do bitvy, dáme si tady obojí, jdeme na to. Já se vám ozvu, až budeme v bitvě a že se zatím vidíte. Takže jsme teda v bitvě, vysadíme se na našem bodě, tady třeba tady na A1. A budeme podporovat naše kluky pěkně z vrchu, ale bojím se, že jsem tady sám. Víte, že jo, Fighter Squadron, no, jsem tu sám, takže to asi bude hodně těžký boj a nevím, jestli vůbec přežiju jedno bombardování, protože jsem tu sám, jak to jsem teda jednou řekl, a jestli bych tady umřu. A to je dost pravděpodobný. Protože jeden proti dvou a možná jich tady ještě bude víc. Nevím, jak to dopadne, bude to snadno, ale hodně špatně. Kdy máme nějakou, tady nějaký budík. Tak jsem třeba tam schodíme bombu. Ajajaj, dobrý. Jinak pokud teda slyšíte, nebo spíš neslyšíte, tak to není moje vina, je to vina Heroesu, který tady právě posrali 3D zvuk, 3D sound, nevím, bych to řekl v angličtině, že jo. Tak právě oni to jako takhle je posrali. A hele, máme tady našeho prvního nepřítele. Henšle, jak se máš, co děláš? Ale pojď sem dolů, Henšle, že sem přijdeš dolů. Si, Henšlovy plány jsou asi jiné než ty moje. Moc asi nechce samozřejmě nabádat, takže... Nice. První kill. Otočíme to proti Henšlu číslo 2. Parašutistu sejmovat nebudeme, protože to by si docela protiřečil, kdybych říkal, že zase nemám, že si nestřílejte tuto potutama. Jenom bych si...
No tak víc jsem po něm střílel, ty vole. No jo no, jsem tu sám no, toto prostě je špatný boj, který nemá smysl. A nejspíš tady zdechnem. A by the way už, no tak to není by the way, to každý ví. Končí nám prázdniny, že ano lidi, ale tak co. Nebojte se, zvládneme to. Zvládli jsme i horší věci, třeba zvládli jsme teďka nedávno, vy o tom ani nevíte, ale měl jsem problémy. Kurva velký problémy s OBSkem, a tu tam měl velký lechy zase. Měl jsem velký problémy s OBSkem, vůbec mi nešlo natáčet, měl jsem to loknutý snad na nějaký 20 fps a s tím se fakt jako natáčet nešlo. Nakonec to trebalo s tím skurveným Streamlabs, který jsem streamoval sniper, a už tam se objevily první problémy, takže už na Streamlabs nikdy už nesáhnu, prostě budu streamovat jenom takhle, anebo možná si stáhnu se Streamlabs. Ale nebudu používat Streamlabs na streamování, budu používat normálně OBSko, ale budu se nadávat ty odkazy ze Streamlabs, aby to měl přes OBS. Chápete? Protože to Streamlabs nějak úplně zpomaluje. Bitrate mám teda zvýšený, zapomněl jsem ho teda snížit, doufám, že teda bude všechno fungovat tak, jak by mělo. Tak, pojď. Tak. And whoppa. Op. A kurva. Kreténe! Vyskakuju! Ty vole, ty piča, jinak kde je vůbec? Dobrý. Co? Wow, tak tuto teda bylo... Ten byl teda velice vysoce inteligentní pilot, který do mě narazil, super. Tak. Kámo, nemáš nějakou zbraň v inventáři přebytečnou, pochybuju, co? No jo, jdeme na A3, dobře, takže tam asi zase umřeme. Toto video normálně spíš vypadá, jak přežít na bojišti plné Němců. Krása. Wow. A sakra, už bych se sem taky mohl připojit nějaký jiný pilot, ne? Sakra, jsem tu sám v četě. Edmund Eichel mě zabil, já taky můj voják za německý účet, taky nějak jmenoval Eichel, ale Dominik Eichel. Ale době už jsem dlouho nenatočil nic z amerického účtu, takže to teda budu asi muset napravit. Z německého teda, z amerického účtu natáčím port. Ale taky bych mohl natočit něco z ruského účtu, kdybych taky mohl něco rozjet, ale nemám pořádně rozjetý ani ten americký, ale už vyšel na ruský, to ne. Ještě pokud teda vyjde ten abrit s těma tankama, který by teda byl trubet fair vůči těm tankistům, tak bych to bral a možná bych si i koupil tankistům. No tak pojď fight, ne. Dobrý, otáčí se, jde na nás. Tak pojď. Dobrý, další kill. Kampa dropneme bombičku. A už vidím kam dropneme bombičku. Ještě furt nevím. Už vím. Tak nic. Tam přistál, jenom pár šutí stane. Tak jsem ho chtěl zabít, no, tak mě zabiju. Tak pojď, no. Ale docela mě jako štve ten zvuk, jakože to nefunguje. A oni tam jsou dva dokonce. Tak tam zdechnete teda oba, uděláme to. Ne, oni uhořeli, ach jo. Teda oni se zabili sami a nedali mi jakoby ten... Dropneme zase bombu, ať se nám to aspoň dobije. Třeba někoho zabijeme. Aha, dobrý den pane. Nechtěl byste umřít? Ne, tak já vám pomůžu. Tak už. A seru na vás, prostě teďka se stočím, že jo? A op, no dva na jednoho. Velký fight bude. CCR, sovětský se. Škoda, byl to dobrý fight. Kdyby mi ještě zůstal nějaký náboj v kulometu, tak bych to možná zvládnul. Docela nám ty naši piloti už ochabujou, takže tuto bude vysoce zajímavé ještě. Ajajaj. Beru...
Dobrý, Němci naberou D3, to je docela nice, teda. Na A2 už tam taky docela tlačí, už jsme už to vypadalo, že to docela obsadíme a zase ne. Prostě to je v náhodě dostalo. Teďka jsou tu tři, a já si myslím, že mám tak pravděpodobně sestřelení jednoho a půl. Já nevím, proč jsem to řekl, ale třeba si jo, třeba zabiju jednoho a půl, nebo jednoho. No, na hituju, druhýho zabiju úplně třeba. Bum! Třeba jsem kamikaze, sorry. Ten Curtis, ten má dvě bomby, to jsem vám zapomněl říct. Oni jsou docela slabost, oni jsou docela slabší a to je mě docela štve. Tam ten severský P40 má asi 7, nebo dokonce takhle po křídlech, ale jsou hrozně slabonký a to je hodně blbý. A třeba se na podporování a třeba na zničení nějakých kýblvák, no to asi to je podle mě dostačující, ale třeba na zničení tanků to ne. Po toho jsou tady ale jiný, to si myslím. Tak pozdní nasazení, no tak pojď. Taky by jel mod jako přijdu kýpit, přeci jenom ještě tady jsou tady dvě místa, kde má přijít jedna ještě fighter squadron, ne? Ale kdo pak se nám tady stáčí na naše parašutické letadlo, že tě není hamba. Foj, německý grázle. Tak, teď já zůstanu jakože dole. Vyskakovat, co se děje? Aha, dobrý, zůstal jsem tam tyčet, ale... Docela jsem to už nahytoval, no a Berona má jedničku, tuto bitva bude už dost rychle u konce. My sice bereme A2, ale podle mě nám Němci seberou tu A1 dřív. A když tam jsou naši lidi, ale jsou tam jenom dva a ten jeden dokonce ještě jde úplně pryč. Oh, stopil se to a zabili ho toho našeho, protože je to lemra, která není schopná. No zase nám to bylo. Prostě tuto je prohraná bitva. Už nemáme ani žádnou, nemáme žádnou jinou lineu, podle mě nemu máme snad. Jo, no máme ještě Dčkovou lineu, ale to pokud teďka nám se vedou Ačkovou a potom hned potom je nasledovat Dčko, protože nám ubere, protože nám potom bude půlka věcí a víte jak. A jdeme do čelního souboje, ten člem, a teď jsem měl kurva velký laky, to uznávám. To uznám klidně, teď jsem měl hrozně velký laky. Že jsem ho zabil, to taky na něj musel dojít. Hop. Aha. Easy. Prosím napiš, že ok, nedávej mi nahlášení, já jsem akorát chtěl zbombardovat toho. Ten opl, ale tak nepovedl se. Super. Zranění Frosimon, ten asi nevyskočí. Yes, mám kill, ten Frosimon tomu to moc nejde a už nás zabrali Ačkovou lineu. Teďka máme o půlku méně věcí, že ano. No jasně, máme 16 letadel a 20 nasazení pilotů a jediný, kdo tady nasazuje letadla, jsem já, takže... Jop, je to na hovno. Ale ty Němci mají 34 letadel, už mají 33, takže asi někdo zabíjí. Máme teda A1 Antona, to teďka pokud by se nám podařilo ještě zavrat Bertu, bylo by to ideální, ale teda, že teda nám končí prázdniny, nezoufejte. Já pojedu teda do Anglie, takže možná bude nějaký vůdní segment nebo ne vlog, ale budu maximálně tak nějaký scénky, budu vám říkat, jak bylo třeba na livestreamu, a teďka nevím, aha, 3-1, není to trochu nefér, kluci? 3-1, a teď se jenom jako... Vyskakovat! Pohořel jsem. Prostě to musí být, aby byly rozděleny. Máme 6 killů, 8 smrtí a 1 headshot. Aha, ale furt já třeba něco začnu, potom s tím přestanu, takže zase nám začíná škola, 10 měsíců, já vím, jasný. Ale určitě to zvládneme, protože plánuju novou sérii, kterou budeme hrát free to play hry, nevím, budeme si říkat co a jak, jaký jsou, nebo je takhle. Vím, že už natáčel Steragdary, ale přece jenom ta série už je dost let stará.
nebo nevím, třeba 14, jakoby rok 2014 a přece jenom to už je dost jakoby starý a třeba ta hra by mohla mít nějaký nový update, který by bylo dobrý vyzkoušet a třeba pokud ta hra byla špatná, tak si ji vyzkoušet znovu a třeba by byla lepší. No, pohle, zkusíme něco. Tak ne. Já jsem dropnul bombu a zabil jsem modrý žiž. Co? Jo, aha, dobrý. Já furt zapomínám na to, že mám ten achievement s tím vyskakováním. Zase jsem si jenom zmáčknul ten shift a to bylo se zase. Kdy to. Takže ta série bude o free to play hrách. A nebo třeba si nějakou hru stáhnu, sorry, nemám prostě peníze na to, abych si mohl kupovat každou hru, dám F1 a spawneme se znova. Protože fakt nemám peníze na to, abych si mohl kupovat každou druhou hru, takže prostě si, když tak se budu nějaký hry stahovat, vyzkoušíme si je, třeba se vám řeknu, jestli jo, jestli si třeba můžete koupit nebo stáhnout, vyzkoušet tady ty free to play hry, jo. Třeba z Block and Load, to jsem na svém kanále, starém kanál asi dělal jeden díl. A potom šlu z ND, potom se už nenatočil nic. Ale prostě můj starý kanál to byl odpad všeho. A nebo třeba z Fistu of Frag bychom si mohli natočit. By to bych si taky mohl něco přetočit, že? Potom takhle vydávat, protože teďka bude září, to bude sice volnější a potom se začnou vstupní testy. A já se asi budu učit, sice se na to vyseru úplně a spíš budu natačet videa, ale tak se už se dá. Radši videa, mě baví víc. Letadlo Junkers je u 52, že ano. Tady vám, že tak hodím nějaký specifikace, pokud ne, tak když tak plasty, dej to tam, prosím. Nice. Jinak, co bych taky chtěl, jak vidíš, předsevzetí je, to si chvíli trošku později, ale abych, jakoby, nic mě nadával, protože přeci jenom takhle nenadám ani v reálu já, protože takhle už se tak přetvařuju a nadávám a takhle chtěl bych to změnit. A tam máme každopádně nějakého AAčka. AA Gunra, jo. 10 plus, ne, budu. Že jsem to vyskonil správně, otočíme se, ten tak. Tak ty jsem taky moc nepomohl, ty AAčka, že je hnusný. Počkej. Tak. A jdeme si pro to AAčka. A Gunra. Dobře jsem to vysklonil, ale protože se film musím opakovat. Opravovat. Hop. Dobrý. Sejdeme to takhle dolů. Hop. Tady po těch traverzách. Dobrý, žijem. A teďka každopádně jsem to chtěl obejít jako docela jinou stranou, protože teďka... Kurva. Sakra. Dobrý. Jdeme to tady. A... se docela bojím, protože možnost jedna najde nás, zabije nás rychle. Protože přeci jenom většinou to je takový hovado, který to nic. Přeci domněme se, ten bude mít taky nějaký dobrý gerver. No, gerver proti lopatce, víte co, když gerver nevytuněná je docela špatná gana, ale když je vytuněná. Hajzle jede. Dobrý. Tak jo, vezmeme si tady civilní nákladáček a pojedeme za našima. Hop. Jak teda jsem měl tady ty problémy s OBSkem, už jsou teda vyřešený, takže natáčím na 60 FPS. Vy jste to sice viděl na 60 FPS, ale já jsem viděl na nějakých 20 nebo 30, když Bůh dal, už to viděl lépe. Už z toho snipera nepadla žádná zbraň, takže nemám nic. Jsem se chudý student, takže jsem to právě vyblil. No nic, takže jsme se měli prakticky úplně zbytečně. Máme teda už 640 zkušeností. A je to docela dobré. A máme teda 9 killků 10, přece jen za pilota. Někdy jdu ty kamikat, za to bych taky nechtěl chodit, ale tak jsou už. A dvě letadla, do takového fightu se moc nechci pouštět, ale víte co? To touha po těch cpečkách, no ne, to jsem nemyslel vážně. No tak kluci, tak jdeme teda jenom my dva versus jedna, přeci jenom to je nefér, no jsem docela zkušený pilot, tak
Teďka jdu po tobě, ty jsi jí posral. Fuck. Do piči. No tak, pojď. Yes! Blíž, dobrý, máš jít. Vypust si bombičku pro štěstí. Tak, a jdeme po dalším. Co pak, kámo, nechceš jít do nějaký velký fight. Ale co pak to tam máme? Ačka ganaře, ačka. Hop! Cože? Kámo, tak teďka ty vole, tu ty bomby jsou tak strašně na hovno, ty vole. Kdybych to tam hodil za německý letadlo, tak už ten týpek je dávno. Se nic, super, po, tak teď jsem měl kurva velký laky, sakra velký laky teda. Se snažím nějak slušnější. Ach jo. Zabiju si tě, nevadí? Vadí, ale. Sám teďka uznávám, že byl jsem hovado, ale tak. Tak, byli jste tam dva, vaše chyba. Bros, Warner Bros. Hop. Aha, jeden uhořel a škoda. Ale no, jsme teda už docela dobrý, máme 10-10, to se mi docela líbí, ale potřeboval bych opravu a tady jen tak na bojiště nesežím. No. Na tam ty ale střeše ještě někdo byl. Nebo ne, tady ne. Víte co lidi, přistaneme někde za kopeček. Ale buď to nás najdou a zabijou nás, anebo nám se krásně robí zbraněmi a my zase vzlítneme s plnou polní, s plnou nabranou nábojů. A takhle. Tak tady nás teď nemůžou, leda že by letěli od tamtu, to se nemusí věřit, nechce. Tuto ale asi by bylo z dnešního videa všechno, doufám, že se vám líbilo, pokud ano, pokud ne, dislike, nervěte se do prdele, jděte někam pryč, třeba za TV, tak si ideálně, to je vysoce kvalitní content samozřejmě. Mějte se, smějte se, u dalšího videa, třeba na tu pilota, pokud se vám teda líbilo, tak mě teda pište do komentářů, klidně můžu udělat další video, takže se mějte a čus.